przyszytnie wejdziemy i wolą nas sen na wodu. Pięknie se dáří, wszystkie rany osuru, a prejdziwa usuru, a potom zabijamy dny inaczí. A oni jdu do rejda, dalece lidi kam to jdem, jdem se mu na tamhle den. A pak ještě dál, dáváme se po cestách, zadáváme za nejra, a oni jdu do rejda, dočí o láká. Je tady to nejde a opravdu, ale vůbec se nevadí, tancuje kafe. A tady si díli díku se to vypaří, a kde se trávej, a pokudé. A u minutu to vejde, ale se lidě kam to jdem, jdem se u nám tamhle ven. A pak ještě dál, dáme se po cestách, padá do mě zlatý rád. A u minutu to vejde, počtu volá. Žádná zima, holky vztahy
Let it fly, hi, hi, ho. Why won't that bother?
Thank you.
zasahla nová rádio. Tak mu možná trochu svět na zlece, že mi moja zubou. Už roce dní, dvojdá tak volí, že mi spadla a tady volí. Já nevím, že ho ty nevolí, jo, se žijí mezi kovojí. No a já bych se musel písnit, že tam byl malé, když přišla do nám, že český rádio, co by nechtěli dát, tak bych se mi řekli, že od starých zpěvaček nové písničky nechtějí. Chápete to? Diskriminace stáří. To by si hrozný. Tak jsem se rozhodla, že teda jako nebudu se s nima hádat, ale že tu písničku budu prostě zpívat na svých vystoupeních a budu doufat, že se aspoň tak dostane mezi lidi a že se bude líbit. No a já bych byla strašně ráda, kdybyste si zapamatovali i název té písně. On je takový romantický, jo. A když si na tu písničku vzpomenete, na ten název si vzpomenete, tak za prvé si najdete na YouTube klip této písni. A za druhé, když si na to vzpomenete třeba hned zítra ráno, po procitnutí, ještě v posteli, jo, a řeknete ten název tomu svému protějšku, uvidíte, co se mluví. Sněme zatře se zem. Jako sopka vybuchne a vůbec, jako jo. Protože ta píseň se jmenuje, pozor, Dík za tvůj kus ráno. No, je to krásný. Když mám tě něco v posteli ráno, tak co budete dělat? No, nebudete stát, že? Otočíte se na druhý bok a spíte dál? Super. Tak to nemá vypadat. Na tomhle nic nezměníš, výhledá svý koření jsem já. Zpaměrně pohladit a dál. Žádný velký riziko, ty nebereš si na triko, to já tisíckrát. Na tomhle nic nezměníš, týhle dávný kořený se já. Zkusí buď tě vyladit, zpaměrně pohladit a dál.
Nino ti rinco, Nina da me se na te gosto ja. Nina, sto bonita, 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 a nechala jsem si na ní napsat český text. A Pavel Círa, který tam český text napsal, to napsal tak úžasně, že od té doby, co tu píseň zpívám, se ta písnička stala takovou hymnou všech žen, dívek a dám, které jsou nespokojené se svým partnerem. Až uslyšíte celý ten text, tak to pochopíte, a protože jste inteligentní, tak to pochopíte i z názvu. Ta píseň se jmenuje Ven! Ale vy nikam nechoďte, jo? To je jako. Tady je lépe.
tady popí, tady to je dobrý. A my tam svůj pís, pojď, když půjdeme zadeček a ven. A my jsme ji v 80. letech s vaším docela zpívali, akorát, že vy jste teda vašu nepozvali, tak jako nepozvali, no. Pozvali a nepřijeli. No tak nic, ale já jsem se tu písničku naučila i ten jeho pár, protože si říkám, že ta písně je tak krásná, že by občas na těch vodích zazmít měla i třeba jako sol. A je to trošku Honika zpívat oba dva jako zpíváky, ale snad to zvládnu a snad se nám to bude líbí. Teda musíte si představit, že chvilku budu zpívat jako Maša Pakejdy, jo? A chvilku jako já Heidi, jo? To poznáte, Maša zpívá slovensky a má fousy a berlí. Jinak já jsem měla samozřejmě, jo? No a ty písničky možná znáte taky, protože v těch osmdesátkách to bylo opravdu velký hit. Jmenovalo se to a stále se to jmenuje Ztracený ráj. Tak se pokoš. Voňavá má právě měša souborů krásných výtapů. Yeah.
Zdravím si, že zlačte vrát.
ještě potřebujeme. My jste to všichni viděli, ale nemám co je tady. My jsme tady, Vašek, my jsme s Vaškem tady dali úžasné, typicky argentinské tango. A já si myslím, že Vašek by si za to tango zasloužil ten váš obdiv, ale taky bouřlivý potlesk. Prosím vás, zapněte. Myslíte si, že si Vašek za to typicky argentinské tango zaslouží něco jiného? Já totiž musím něco říct, jo. Já jsem takové úžasné, typicky argentinské tango netancovala už minimálně dva dny. Tak výborný. A myslíte si, že si zaslouží kromě toho potlesku ještě něco jiného, Vašek? Jo! Pusu, no nevím, no. Tak něco nechytím. No ale to... Právě tam je manželka, fotí to. Ne, ne, já, víte co, já bych Vaškovi teďka půjčila mikrofon, nedávej to z ruky, že ta stavka vám ho vezme. Chvilku bavte ten dav, jo, třeba se slékejte, zpívejte, nebo něco dělejte, a já vám jdu pro cenu za to tanko, jo, já nepřijdu, tak bavte je. Bavil vás? Ne! Jsem teda neslyšela, že byste se smáli, nebo že by o něco říkal. Prosím vás, to je taková malá etida toho, že bavit lidi z jeviště do hlediště není vůbec jednoduchý, jo. Tak až zase budete na nějakém jarmáru nebo někde a budou se vám zdát ti lidi na tom jeviště úplně divný, jo. Vzpomeňte si na Vaška. Tak to je těžký, jako. Tango šlo, ale jako nějaké povízlo. Nicméně, tango bylo báječné a proto mi dovolte, abych Vaška ocenila první cenou tady Lužeckého Stardance. My možná půjdeme vyhrát do Stardance spolu, jako když nám cvičíme pořádně to tanku. Ne, on si vytančil mé úžasné dvojce The Heidi Best Of, na které najdete tu písničku a spoustu dalších, které tady zastávají. Vašek! Vašek! Chtěl by ještě někdo z vás mé úžasné dvojce The Best Of Heidi? Jo? Není problém, stojím si 50 korun. Až tady skončím, jsem vám k dispozici. A já vám hned vysvětlím, proč bych s váma ráda udělala ten výměný obchod, že vy mě dáte své peníze a já vám dám své úžasné dvojce CD. Víte, já se strašně, ale strašně ráda čančám. A mě to čančání poslední dobou leze do peněz. Tak aby příště budu už se na cíli domů mohla přijet na čančana. Potřebuju prachy, jo. Yeah!
Když se holka ožení, má ten svůj život těžký, když holka žije z kovora. Ráno stává v melení, na svět se jako vlázen kouká, ale z okna svýho pokoje. Jo, má chodí na svět, ona je tak samotná. Když kauby spí, když kauby spí, nároč svou právo má. Když kauby spí, když kauby spí, ona na hezký pohled je vzpomíná. Když je dole v městě pára, tak by tancovala tam, ať to rána bílýho. Každý už dneska v tance zbáví, a tomu zas ty spál. A jo, nepomůžu! Když kauboj spí, když kauboj spí, na rož svou právo má. Když kauboj spí, když kauboj spí, já vám děkuju za krásnou atmosféru, kterou se tady vytvořili, to se vyvětrá potom nebo jde. Děkuju vám, že jste vůbec přišli, protože v tom počasí to vypadalo, že se vůbec se bude konat, ale organizátoři to zvládli, udělali okolo variantu, takže jsme se mohli sehnout. A děkuju moc, mějte se krásně a někdy příště budu všichni na svý videa, nebo někde jde. Mám tím, že jsem dostala ty krásné dárky, si dáme ještě jednu písničku, ale to už je rok poslední. Protože já už jsem tady přes čas a mě ty přes časy nikdo nezaplatí. Co? Jo, pozor. Oh, ještě mám tady jednu ruši. Jo, děkuju.
vám tady roste nejen nová tanečnice, ale i nová moderátorka. Možná, že i zpěvačka. Schválně si teďka se mnou zpíváš, protože já jako přídavek mám pro vás písničku, která aspoň u nás na Moravě, já jsem hodně z Moravy, takže je to taková moravská lidová. A my jsme si ji učili i ve škole někdy v první týhle třídě. Takže možná, že ji budete znát, takže se klidně přidejte a klidně si ji zaspívejte. Možná, že i holky z tanečního souboru by zase mohly přijít tančit, až se to tady roztančí. Ještě můžete? A já už ne. Pojďte, mě zachránit. Takže pojďte si zatancovat a opravdu poslední písnička, ať můžete jít domů a jatelky. A nebo ne, vy můžete slavit. Takže moravská lidová, co to tam v Šumlovce? Znáte? Můžete to znát víc na Moravě, ale já vás to naučím. Poslouchejte, co to zpívá a jenom to potom pojďte zopakujete, jo? Svojim koníčkom, že svojim koníčkom.